Čáky a vítejte z dalšího tady videjka tady s Vendou. Čau. Dneska tady budeme takový menší opět recept, spíš respektive to bude zase recept, který jsme v životě nedělali, takže jo. To bude zase pokus omyl. A Venda strašně chtěl vyzkoušet čínský knedlíčky, protože my s Vendou strašně máme rádi domácí čínský nudle, který si děláme a udělali jsme si to tak jako na způsob Venmaky, způsob, který nám chutná. A chtěl zkusit čínský knedlíčky, prostě klasika, jo, nějaký knedlíček a vevnitř nějaká masová náplň. Jsem trošku zvědavá, jak to bude vypadat, zároveň i chutnat. A myslím si, že to zase bude pat a mat. Jo, zvlášť když jsem zjistil, že se prej do toho dává i třeba zázvor. To mně přijde fakt divný. Já doufám, že se vám to bude rozhodně líbit, když tak nám napište do komentářů, jak jsme si opět vedli a po případě, zda byste si to dali? Nebo jestli jste to už třeba měli. Jo, například. Já jsem právě ty knedlíčky už jednou měl, ale v Německu, takže proto jsem si říkal, že by to nemuselo být zas tak extra těžký to udělat. Není to prej těžký, takže jsem docela zvědavý, jak to hlavně bude chutnat v našem stylu. Já jsem taky na to zvědavá, hlavně se nesmíme zasrat, takže opět naše mundury si musíme dát. Samozřejmě, čím začneme, tak bude těsto. Ano. Tady ho mám dělat já, protože Venda se do toho nechce matlat. Ne, potřebuji, abys mi to zavázala. Nebo fakt? Já si tam ne to, já neumím dělat, hej lidi, umíte dělat za zádama to. Mašli, já ne. A nemusíš to prosím tě tak utahovat, jo? Bude totálně utažený jak sviň. Ne! Nesmí mu to spadnout. Tak, já jsem si teda už ulízla i vlasy, sorry. A jinak, samozřejmě budete mít v popisku videjka naše Instagramy, můžete se na ně podívat. Žádný recept tam dávat nebudeme, jo? Protože radši to neskoušejte podle nás. A jdeme si recept. Venda by ho tam měl mít teda otevřený. Začneme teda těstem, což je hladká mouka, voda a špetka soli. Tak to není až tak těžký, ne? Jo, plus na posyp. Hladkou mouky? Jo. Jasně, až budeme vyvalovat. OK, tak to není tak těžký, jo? Zlehka začínáme, si myslím. Já jsem si tady dokonce i pro atmošku, aby tady byla jako romantika, dalo by se říct, rozsvítila pidi svíčku, aby jsme tady cítili takový to už vánoční, jo, sice to jako nějak nevoní, ale to nevadí. Já jsem spíš čekal, že řekneš, no tohle je vánoční pokrm, že? No, tak to jako nevím, ale mohli bychom zkusit, ještě uvidíme. Nebojte, smaženýho kapra dělat nebudem. Ne, to rozhodně ne. Malá miska bude stačit? Já nevím, tam to bylo, že máš žádnou na tom. Já si to radši nahňám sám neřív tady, já jsem takový jako nemehlo a promiň, nebudu. Holky jdou vedle. A nebudu, jak to říct, nechci mít zasranou kuchyňskou linku od mouky a vody a pak bych to tady musela drhnout. Ne, děkuji, radši si to než udělám takhle a pak si to klidně udělám na té kuchyňské lince. Takže potřebuji váhu. Jinak pro info, jak jsme dělali vlastně minule dýňovou polívku, tak nám bylo řečeno, že z té dýně se vlastně to nedělá, ale to vůbec nevadí, chutnalo to dobře. Sice my jsme to ochutnali jenom na to video a pak to bylo asi týden v ledničce a pak to šlo do záchoda. Ale vlastně víceméně to, co jsem předtím tehdy říkal, že to sní záchod, takže snědl to záchod. Byla to pravda. Sakra, já tam toho tam dala víc. Lžíci! Dokonce i v robotovi to můžeš dát. Ježiš. Aby těsto bylo hladké, trvá to okolo 8 minut. Ale prd. Tak jsem na maky zvědavej, já pak budu dělat hlavně náplň, protože tam teda se bude dávat samozřejmě nějaká mleta, nějaká ta jarní cibulka, no všechno možný dohromady, to budu hlavně plnit pak já. Ale to budu dělat až potom, protože ono to těsto prý má hodinu nějak jako tady bejt. Je tam špetku soli. Co je znamená špetka soli? 160 jsi říkal? Jo, 160. Tohle je špetka soli. Jak to mám vědět, kurňa? A nemám prosím ti to dát teďko dolů, aby to lidi jak viděli? Vy chcete vidět moje ruce? Ne. Co když by tam za tím videem nebo za tou obrazovkou byl nějaký úchyl na ruce? Myslím si, že se někteří lidi takovýhle najdou. Vůbec bych se nedivil. Já taky ne. Stalo se mi jednou na Instagramu, že mi psal jeden profil, ať ukážu prosím nohy. Jako fakt? Jako fakt. Že měl rád nohy. Maky už to tady krásně dává dohromady a začala si trošičku stěžovat, že já už chápu, proč se to má dělat tady na tom, víš? No, 8 minut. Jako 8 minut. No, bude to podle mě na dlouho. Ale já si to zatím užívám. Jo, já taky. Holenčka, zatím nejsem vůbec ušpiněnej teda jako všema z toho.
No dobře, tak během toho teda, co teda Maki to tady teďko dává dohromady do těsto, tak já si asi nejspíš připravím všechny ty ostatní věci, ne? To by bylo skvělý. A myslím jako, že si je připravím, že si jim dám stranou, nebo mám to rovnou, ne. Můžeš klidně taky. Já bych to spíš jen si to připravil a já si pak... to připrav. To tady pak budu dávat dohromady. Tak, jestli to bychom asi nějak měli, máme ho teda, jak to říct, ušmudlané do pizzové bulky. Jo, to je takhle jako, že prostě jenom točíte a dělá se vám vlastně na druhé straně takový uzlík dovnitř. Nevím, jak to jinak popsat. Takže to necháme chvilku odležet, jak tam píšou. A jdeme se brnout asi na náplň a pak začneme vytvářet ty kolečka. Samozřejmě je po sobě uklidíme, protože to nemáme rádi, když je tady bordel. A Vendo, ty asi budeš potřebovat misku, bych typovala, takže si vydej misku. No, seš tu ní. Cože? Seš u ní. Vždyť miska je tady. No však jo, já čekám, až odejdeš. Ležiši! Tak jdem se o to vrhnout. No nicméně, nějaká ta náplň. Na začátek tam prý máme teda dát samozřejmě mletou, máme tam dát asi jakoukoliv chceme. Nejčastější, co se tam teda, že jsem to tam hodila i s tím papírem. Nejčastější, co se tam prý dává, tak je prý asi vepřová, ale může se dávat i kuřecí. Já jsem si říkala, tak ve finále to asi je kompletně jedno. Takže mletou tam máme. Dál, co tam máme dávat? Špetka soli. Zase. Ale tentokrát bych to viděl, že to, že možná víc soli, jo. Jo, to je lepší, to bych řekl, že asi lepší. Možná až moc, ale nevadí. Dvě vejce. Ty nemám připravený, super. Chápete to, on má jediný úkol, připravit si ingredience. On si nepřipraví vejce. Tady jsou. Následně teda sojovou omáčku, a je tady teda vždycky napsáno, že lžíce nebo lžička, jo, tak proto tady mám teda samozřejmě lžíci. Já si říkala, proč tu lžíci máš. Takže dáme tam teda, počkej, kde bylo to je tady, zase, já se v tom začínám tady trošku motat. Jedna lžíce bílý sojový omáčky, nebo bílý, lehký, nebo ty, no prostě chápem se, ty světlejší, takže to tam rovnou mrdnem. To naštěstí u nás v kuchyni se nachází poměrně často, protože ji často využíváme na všechno marinády, možný. Masa a tak. Dále, bílej pepř, tam je myslím, že lžička. Tak si vyndej ještě lžičku. Jo, lžička mletého bílého pepře. Má to celkem grády. Je to aromatický? Jo, jasně, hlavně toho je to tam, no. Tak. Možná ještě trošku. Teda to fakt cítí hrozně. No dobré. Moc pepř někoho nepoužíváme. Vůbec. Doufám, že to tím pádem nebude pálivý. Ústřicovou omáčku. Ústřicová omáčka je prosím tě jedna lžíce. Pro nás je ústřicová omáčka úplně totálně něco novýho. A celkem hezky to voní. Jo, ok. No zajímavě, tak jako nečekal bych, že takhle teda. My jsme se vždycky báli, že to jako smrdí jako rybovitě nebo tak to mušlovitě. Šoupni tam mi krásně jednu lžíci. To je jak med. Fakt? No, vidíš, ne. No jo. Tak, jedna lžíce je to tam. Teďko máme dát zázvor, což předpokládám, že bude zase jedna lžička, jo. Ne, jedna lžíce. Nastrouhaného zázoru. Cože? No dobré. Tak máme teda sušený. No, no oni tam psali, že buď mletého, nebo sušeného, no začí, já si myslím asi, ale. A teďko už jenom sezamovej olej. A sezamovýho oleje, prosím ti, máme dát 4 lžíce. To fakt voní jak sezam. Olej. Logicky by to tak mělo vonět, jo. Divný. 4 lžíce. Já mám strašně ráda praženej. Tak pojď, hele. Jedna lžíce, bum. Druhá, bum. Třetí a čtvrtá, super. Teďka si to otři tou druhou lžíci. Já myslím, že už budu míchat. Jak míchat? Do toho ponoříš ruce, ne? Jseš blbá? Ne. A jak asi dělám karbanátky? Ježiš, to budu míchat normálně. Ta, jako zatím to smrdí docela jako divně. Mě to teda voní. Jo. Vendo, tak to nepromícháš. Promíchám, věř mi. Já toho fakt ty ruce dávat nechci. Budeš muset. Ale dobrý, ale už to je taková kašička. Jako fakt a ví to vajíčko nemáš rozmíchaný. Strč tam ty ruce. Jo, už to jede. Strč tam ty ruce. Ne, dej ne je já nechci. Dej je tam. Máme špinavý, určitě. Tak si jdeš umejt, vole. Ne, ne, ne. Já nechám prostě na takový problém. Strkat někam ruce.
do takovýhle jako hnusu, když to nebude řeknu. Je to divný. Jestli si říkáte, proč najednou teďka máme hroznou šajnovku, nebo občas jsme tmavý, nebo až moc úplně bílý, kvůli tomu, že je, já nevím, 3 hodiny asi, jo, 3 hodiny odpoledne a vlastně už nám zachází pomoc za chvilku sluníčko a hodně se nám to tady mění, protože dneska takový jako oblač, nebo jak to mám říct. Takže teďka bohužel úplně šajný sluníčko. Je to teda velice příjemně a Veno, ty do toho strč ty ruce. Fajn, ale ty budeš krájet evidentně jarní cibulku. Ale prosím, jeden hrnek a najemno, co nejvíc najemno. Dobře, já si nejdřív umeju. Maki si to už krásně připravila, takže prosím, můžeš začít krájet. A... No tak to je nechutný. Proč to tak tekutý, na malý kocky? Co nejmenší, jakože klidně i tyhle ty ještě nějak taky potom rozkrájet prostě. Dobře. Vem si, že to bude v tom. Dobře. Jo, takže aby se to co nejlépe jedlo. A mi teda přijde, že ta směs je extrémně teda jako... No... Tekutá. Nemáme toho tam nějak moc, ty vody? Tam žádná není. Jako já to mám udělat, já jsem toto lžící udělal úplně v pohodě, hele. To stačilo, Makina jenom chtěla, abych tam tu ruku strčil. Tak se na to vykašlu. Takže víš, co teďko můžu udělat. Nebudeš na mě chmatat. Maki, ňom, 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 ňom. Já, to hezky voní. Ježišmarja. Hezky to voní. Ale směs mám asi zamíchanou, já si myslím, že je úplně totálně v pohodě, že já s tím fakt teďko nic dělat nebudu. A podle mě možná, jak se tam potom teda dá ta jarní cibulka, tak se to trošičku zahustí. Uvidíme. Jo, asi jo. Teda ta jarní cibulka, ta je cítit extrémně, jako až sem jí cítím, tyjo. Jako trošku mě spálej oči, ale není to jako u té cibule. A jinak lidi, to byla pomsta za to, že jsem tam musel dát právě tu ruku. Že Makina má hezky cibulku, že? Má to velmi ráda. Krájení cibule se jí velmi líbí, že? Jo. Jinak teda ne, že ne, já jsem teda jarní cibulku koupil 2x, jo, takže jí asi budeme mít docela dost. Teď jsme zase totálně tmaví, co to je? Nicméně, aby Maki věděla, co teda a jak potom budeme dělat dál, jo. Tady je napsáno, přidejte 1/3 hrnku tohodle, tý jarní cibulky a promíchejte. Potom tu směs máme nechat odpočívat a následně teda, že dokonce pro zvýraznění chutí můžeme to nechat i přes noc. Což jako je docela zajímavý. Nicméně, poté přimíchejte zbytek jarní cibulky a polejte horkým olejem. Zvýrazní se chuť jarní cibulky. To proto oni to dělají vždycky, to zalijou to koření tím olejem a tak. Nějakým horkým. Ale teda horký olej, tak to jsou jen 3 lžíce vařícího oleje. No vždyť jo. Protože teda nevím, v čem budeme vařit olej. V rendlíku. Nebreč, jak bulí. Jako ne, že ne, ta Makina už tady celkem bulí. Já musím odsaď. Je to špatný. Za Makinu jsem teda kus trošičku nakrájel, aby se neřeklo, i když si myslím, že jí ještě je teda málo, ale dobře, jdem to tam teda teďko nasypat. 1/3 prej, jo. Což si myslím, že možná, no ještě trošku, to by asi mohlo stačit, no. Tak to schválně promíchej. Já si myslím, že fakt ještě tu cibulku potom nakonec budeme přidělávat, ale to se samozřejmě uvidí. No a tak tím pádem těstíčko máme asi vyřešený, nebo těstíčko? Náplň. Vnitřnosti. Ne? Náplň. Máme to asi hotový, já nevím, chceš teďko čekat teda nějakou dobu, aby se to teda nějak uvolnilo, nebo... No. Ty chceš rovnou to začít dělat, jo? No já bych nejdřív zkusila asi nějak vyválet teda ty... placky, nebo co to je. A během toho to zase a ještě. Přesně, než se nám jako povedou nějaký hezký 4, nebo kolik jich má být, nebo 8, tak pak tam prcneme naposledy tu zbylou cibulku. Ok, dobře, tak já ti ještě nakrájem cibulku. Tak, měla bych to teda ještě trošku hňácat. A vlastně pak tam jako, že máme hodinu čekat, to dělat jako nebudem. Já si myslím, že nám těsto vypadá velice dobře, sice asi ta hoďka tam má nějaký význam, ale tolik času my nemáme, ale za prvý nechceme takovou dobu čekat, protože máme hlad. A hlavně za chvilku bude večer. Tak, měli bychom si vytvořit prej, mám si u toho vytvořit prej díru vevnitř a udělat jako donut. Něco takovýho, víte co, ne, já udělám ani klasický váleček, to je na mě moc složitý. A píšu tam 8 dílů, já bych to udělala asi na nějaký, budem se snažit teda 8. No co tak vím, tak by se z tohohle prej mělo udělat 24 knedlíčků, takže nevím, jak to teda nějak rozdělit. Já taky ne, hlavně to nekrajte na lince, to by máma moc ráda nebyla. Tak budem dělat
řekněme takovýhle. Kus to. A uvidíme, když tak to zmenšíme, v případě zvětšíme. Takže my si uděláme hezky kuličku a máme dělat prej placku. Jako upřímně mohl bych si vzít váleček, ale nevím, jestli se mi chce vyndavat. Asi ho ale jako budeme muset vyndat. Tada! Maky se momentálně snaží o správnou tloušťku. Asi máme první. Budou taky jako veliký. Ale tak nám to nebude vadit podle mě, protože tý směsi máme fakt hodně. Nicméně my to teda ještě nemůžem plnit, protože samozřejmě musíme to potom ještě polejt tím horkým olejem, jo? Tak si vem, teďka máš, co děláš? Nic, koukám na tebe. No, takže si vem ten malý rendlík, co tam máš. A kolik tam mám teda dát oleje? Jakože potom si jenom vezmu ty lžičky z toho? To byla asi nejjednodušší, viď? Dám asi klasický, ne? Jo, asi jo. Mě to je v celku jedno. No, tady jsem nevytvořila kolečko, ale takový divný paskvil, ale to nevadí. Olej máme asi teda žhavej, takže máky teďko fakt pomalu. Dám tam teda jednu, druhou, že to prská, a třetí lžičku. To ti asi vše? Úplně zbytečný. No to je smrádek. No jako smrdí to zajímavě, no. Ale teda nevím, proč si to tam teda mělo dát, protože nepřijde mi, že by to něco jako udělalo. Podle mě se trošku vůně změnila, nepřijde ti? Možná víc podle potom sezamovým olejem. Aha, poté přimíchejte zbytek jarní cibulky a polejte ji horkým olejem. To už je jedno. No tak já tam teďko teda hodím tu jarní cibulku a ještě na to mrdnu nějaký olej, když to tam mám vedle jenom jako trošku a bude to. Tak víte, když chcete opravit chyby, tak to uděláte prostě nebo pak. Přesně. Dobrý, no tak jsem si ten olej udělal ještě jednou a já to teda montá zkusím ještě tak dvakrát polejt. Zajímavý. Ještě jednou, počkej. Tak cool, zajímavý, protože až to bude ještě jednou. Nic se nestane. No ale to samozřejmě už jenom zamíchám a podle mě, jak se tam dá podle mě hodně tý jarní cibulky, tak to trošku zhoustne, jo, určitě. Prosím, ať to zhoustne, protože furt je to taková kejda. Když nás takhle vidím, tak si myslím, že to zatím vypadá jako velice dobře. Když já bych řekl, že velice chaoticky. Jako jo, ale zatím to není. Nebo takhle, hezky to voní, hezky to vypadá. Já se jenom jediný, čeho se bojím, aby to nechutnalo jenom po sezamu. Když na to stranu ten sezam, tak to je spíš jako aromatický, než že by to mělo chutnat potom. Já nevím. Ne, bude to vonět po sezamu a bude to chutnat po zázvoru, to bude to nejlepší. Maky, tak či tak, já si myslím, že nemusíš dělat kompletně všechny, že si to potom doděláme sami. A možná se můžeme vrhnout do plnění těch knedlíčků, že stejně se nám do té vody to všechno nevejde. Dobře, tak já tyhle ty já uklidím, udělám si bochánky nebo kuličky, jenom to pomačkám, chápeme se. A jdeme plnit. Jdeme plnit. Já jsem dal teď momentálně vařit vodu, tamhle už se nám to krásně vaří. A budem teda ty knedlíčky vařit ve vodě, protože je to asi jako, jak to říct, nejvíce populární styl, jak je udělat. A nebo na páře. Na páře je to méně oblíbené. Dobře. Takže jdem plnit. Já jsem hlavně zvědavý, jak to dáme takhle dohromady nahoře, jo. Takže já si vezmu hezky tohle a tohle bude vtipné. Už má ne tolik, jo, zase. Já bych řekl, že tolik, jo. No jako možná, jí, možná jo. I, no, lehce. Ježiši, hele, děláme to poprvé, je to taková kejda, takže těch chvíli. Tak, Maky to teďko tady teda samozřejmě nějak teda dá k sobě, aby to nějak drželo nahoře. No, hlavně ti to nevytýká z výstroje. Ježíš, dobrý, proč? A jinak pro info, proč jsme chtěli dělat tyhle ty knedlíčky, nebo proč jsem je chtěl dělat já? Já to řeknu, Maky. Koukali jsme se hold na jedno K-drama a... ale to je pěkný knedlíček, ty krása. No jednoduše, oni tam měli tam souboj v dělání těch knedlíčků a já be. Jo, tak to bychom mohli udělat klidně na videjko. No a bum, máš první knedlíček. Dej si ho stranou, rychle za chvilku máme vařící vodu. Ježišmarja, ježišmarja. Dobré, takhle, druhý, super. Jako, přijde mi toho opravdu jako hodně v tom, ale co, zbytek věc se vyhodí, nebo si, jak říkala Maky, uděláme si karbanátky. Ale je to docela vtipný, jakhle sledovat Makinu, jak se tady s tím pipla. Ale ty si uděláš taky. Ne! Maky už má krásně druhý knedlíček, velmi pěkně, takže hele. Takže já si udělám tři a Venda si udělá tři. Jak tři? Jak tři? Oni to tam ještě matlají vodou, pokud se nemýlím. A co matlají vodou? To, aby se to spojilo.
Já nevím. No ale má se tam teda prý dávat, co se ještě teďko koukal, má se tam opravdu dávat jenom jedna lžíce. Takže... Kolik bys toho tam chtěl dát? Nevím, třeba víc, ale fakt je to ideální, takhle zatím jak, jak to děláme, no. A nebo případně pokud nám ta směs zbyde, tak ještě si můžeme udělat třeba malý těsto navíc. Jo, Makila, jde ti to velmi pěkně. Chceš mít taky souboj v dělání knedlíčku? Ne, já si říkám, nepamatuješ si, jaký on dělal tam ten druhej. Nevím, já hlavně vím, že tam dělal toho draka. Jinak lidi, bavíme se o True Beauty K-drama, kdybyste se na to chtěli momentálně mrknout. Nevím, kolik těch vážně. Dobré, no tak okej. Okay. Nevím, kolik těch knedlíčků se nám tam vejde, jaká do toho hrnce, hele. Ježíš, nevím, tak tam dáme jeří 4. Mrskni tam něco. Jak to, že tam bylo plně na půl. A mám tady jaký divný tvar. Počkej, jak se to tady spůjuje? To mi fakt nepůjde. Tohle mě nepůjde. Takhle, počkej, takhle, to by to šlo už, ale. Hele. Ale čum. Jako já do... Docela se divím, jak to šlo. Tak, šoupni tam další kejdu. Klidně mi tam, hej, jim taky větší, možná trošku je víc. Já si myslím, že tu první várku nějakou bychom už mohli strčit do vody. No jako asi jo. Když má tady to vůbec se nechce spojit. Taky. No. Nechce se to spojit. Takže já jsem si tady vzala do vodu, na vodu. Do vodu, na vodu. Do vody. Počkej. A já to jdu ukázat. Takže Maki, ukazuj. Jako mohli bychom to tam rovnou šupnout, ale já se bojím, že by mi to... No prej pomalu, no. Prej pomalu, hlavně aby se to nepřilepilo, to je to nejdůležitější. Takhle v pohodě, aby řekl. Má se posolit ta voda. Tam nic nebylo napsáno. Nechal bych to takhle, jak to je, protože sumu máš vevnitř, že jo? No co? Dej tam ten druhej hezky pomalu. Krása. A jak dlouho se to má vařit? To jsem ještě nezjistil. No tak to nemaj. Dáme ten venduv. Jo, a uvidíme, zda obstál. Jestli se náhodou nerozpadnou, viď? Přesně tak. Juu! Šmara, proč to tam točíš do kolečka, jak já nevím, kdyby to bylo, nevím. Riskuj. Já bych tam dal kompletně asi všechny a my si potom mezi čase uděláme zbytek asi, no. Já jsem taková jako teďka soustředivá, Venda si tedy stěžuje, že jako mlčím, ale já se bojím prostě to tam hodit rychle nebo cokoliv něco jiného. Aby to nedopadlo tak, že já ten knedlíček hodím po tobě. Asi ideální počet takhle, viď? Jo, asi jo, možná tenhle ten tam radši dávat ten poslední nebude. My jdeme s Vendou zjistit, jak dlouho se to bude vařit, zároveň asi půjdeme dodělat ty zbylý 4 a uvidíme, jak to bude chutnat. Teoreticky to máme. Příště víme, že musíme dělat menší kolečka, trošku více rozválenější, ale to nevadí. Jako ne, že ne, ale mně přijde, že máme spíš giga knedlíky, než že by to bylo něco pěkného, malého. Jako jo, ale jako myslím si, že na první pokus to není až tak špatný. Teďka se jenom bojíme, aby jsme to měli uvařený, to maso vevnitř, kvůli tomu, že jsme si nebyli jistý, jako jak dlouho to tam máme nechat, že jo. Takže asi jeden rozkrojem. A necháme to vychladit, protože se z toho hrozně čoudí a pak to ochutáme. Tak pojď, Maki, co, jak to vypadá? Já nevím, normálně, uvařený jo, to je. Jo, tak to má vypadat, jo, je to super. Uvařený to je, a teďka jenom musíme počkat, než to vychladne, protože to hrozně vařící. Já jsem mega zvědavý teda na ten knedlíček teda. Jsi vezmu tu druhou půlku nebo ten tvůj? Ne, já ti nebudu foukat můj. Cože? Teda je to vařící jak svin teda, no. Už o tom, že se to má držet v hůlkách nebo v něčem a my to tady držíme jak dementi v ruce. Hůlky nemám. Ježiši, máš čistý ruce. Jo, ale vařící. Tak co? Jako nechutná to špatně, možná to těsto bych víc příště osolila. Jo, ale to těsto je extrémně tlustý, jak na to koukám. Ale dobrý. Jo. Já si myslím, že dobrý, Venda. Je fakt dobrý. Jo a... To těsto je fakt silný. Bez legrace. Má to stejnou chuť jako v tom Německu, takže jo. To je asi evidentně správně. Až na to těsto, to je takový fakt jako bez chuti. Ale když si vezmete, že bychom měli tohle, plus ještě nudle, tak si myslím, že je úplně ideálka, že to máš jako příkrm, jenom jako že jednu hubku mňamka, dobrý. Zvlášť teda v našem případě, tak to je jeden velký knedlík na jídlo, jo. Ale je to dobrý. Já jsem spokojená. Tak co příště budem vařit? Já bych ještě udělal jednu věc. To těsto si lehce posypem solí. Nechceš potom, aby to nebylo úplně tak jako bez chuti, když to tam dáváš do té pusy? Tak to osolím tu vodu. Tu vodu jo, jsem si teďko, takže už je to hotový. A mě to nevadí.
Dobře. Jako u tohle těch prvních pěti. Ale dle mýho fakt dobrý, jako nečekal jsem, že se nám to tak podaří. A hlavně já jsem se nejvíc bál, že tý náplně. Promiň, když to voní potom sezamu a... Hele, jako myslím si, že i kdybyste dělali klasický český karbanátky, jako trojobal, tak si myslím, že jako s tím taky uspěje. Jo, určitě, ale to fakt dobrý. A jsem rád, že se nám to podařilo. Takže už víme, co mám. Máme další jídlo vlastně. Máme další jídlo, jenže se kterým se musíte srát, ale to nevadí, zase tak těžký to nebylo, jenom že musíte čekat na to těsto. Příště to možná zkusíme, že necháme teda tu hodinu ještě odležet, jo. Samozřejmě trošku víc dochutit, ale to vypilujem a udělat je menší samozřejmě. Takže asi tak, já doufám, že se vám to líbilo, rozhodně, jestli jste to dokoukali až sem, tak gratuluju a nech to. Třeba příště vymyslíme zase něco, co jsme nikdy nedělali. Jo, něco experimentálního. Ano, ano, a nějak se s tím popereme. Trošku mě i lehce lehonce pálí v puse, jak si to nejde ta cibulka. Nebo je to něco. Možný, je to možný. Nebo jestli to nejspíš o to, jak to bylo horký. No. Mějte se krásně a čus. Čus.